protože se mi pan Kraus vždycky zdá zajímavý, inteligentní člověk a já ráda potkávám takovýhle lidi. A asi na takovouhle věc se člověk nemůže nikdy nějak připravit, to je spíš takový všechno vitální a nepředpokládatelný. No všechno. Všechno. Já si myslím, abych s panem Krausem ráda šla do hospody někdy a prostě si popovídat. A já jsem jako on zase mi zajímavý člověk, takže cokoliv by mi o sobě řekl, by asi bylo hezký. No tak těším se, ale vzhledem k tomu, že jsem před třema dny měla rodit, tak jsem trošku nervózní, aby se porod neodehrál na pódiu.